stála kačenka u Dunája. V podstatě dudy a gajdy jsou stejný nástroj, akorát mají jako lokální jiné pojmenování, že? Krásná dlouhá balada, možná začátek. Stála kačenka u Dunája. Stála kačenka u Dunája. Bílé noženky umývala. Bílé noženky umývala. Černookého syna měla. To je o stáří. Těch dud je odhadováno na 5000 let. Takže je to už 3000 před naším letopočtem, kdy jsou první jako zmínky o dudách. To je kozí hlava. Na Chodsku tomu říkáme pukl. Starí pastevci, kteří jako vůbec začali vyrábět dudy, tak používali materiál, který měli k dispozici. To znamená, že měli kůže a dřevo. My tady pěstujeme takzvané Arundodonax, trst rákosovitá. Je to takový rákos, který roste všude na jihu. Tohle to je ten nejstarší materiál na výrobu dud. Takhle to vypadá. A jenom se prostě nařízne strojek a pak to vydává přesně ten zvuk. Dudy dříve v naší zemi jsme mohli nalézt vlastně prakticky všude, ale postupně se vytvořily základní takové regiony, kde se ta dudácká tradice nejdéle udržela. Já bych jmenovala třeba Soběslavsko nebo Doudlebsko, potom samozřejmě Strakonicko, Plzeňsko, Domažlicko. První vyšla celá bílá a ta druhá jen se skvílá. A ta třetí ještě hezčí. Ty Jihočeši ty okouzlují takovou jako tou melodikou. Mají, objevuje se tam takový vtip, takový jednota, je to také veselé rozpustilé. No. A já tady na tom moravskoslovenském pomezí, kde byly ty válečné události a dramatické taková historie, užívali tu malovou podobu gajit. Keď jsem nebyla Janíčková, keď jsem nebyla Janíčková, nechcem být kate ani tvoja. Ten měch, který se používá na tlačení vzduchu, tak původně nebyl u těch dud. Foukalo se to pusou, tak jak to znáte určitě u skotských nástrojů. Ale tady dudáci by chtěli zpívat. Nejen zpívat. Říká se i pít pivo. Pivo jako tu hubičku dostat taky, tak jako, právě. To všechno se šlo. Je takže tam by jako velice překáželo to foukací zařízení, takže si vymysleli ten měch. A ty svatý lachvinečku, stojíš na pěkným kopečku, vycházejí pány z tebe, jako anjel bez nebe. Vycházejí pány z tebe, jako anjel bez nebe.